Já můžu říct, z jakých skupin lidí přijíždí účastníci na naše víkendy nebo prodloužené víkendy s holotropním dýcháním. Jsou to buď lidé, kteří jsou v polovině nebo v druhé polovině svého života, něco už v něm dosáhli a hledají nějaké další rozšíření toho, jak vidí svět a nebo kam by napřeli svůj další život. To je jedna skupina lidí, takový hledači. Druhá skupina je potom těch, kteří jsou v celkově těžké životní situaci, ať už oni, anebo jejich příbuzní děti třeba, tak ty hledají nějaké východisko z toho, jak v té těžké situaci se zachovat a hledají nějaký další rozměr, kde hledat sílu, pomoc nebo něco, co by jim pomohlo najít nějaký další směr. Potom jsou to lidé, kteří jsou třeba mladší, jak nám dorůstá nová a nová generace a zajímá je celkově širší pojetí toho světa, které není vázané na těch našich 5 smyslů, ale hledají další a další souvislosti a chtějí si rozšířit svoje obzory. To asi potom hledají skoro všichni. V neposlední řadě jsou to i lidé, kteří v té normální společnosti neúplně snadno nalézají své místo a ta konzumní společnost je neúplně naplňuje a nedává jim odpovědi na jejich otázky. Kurz holotropního dýchání může účastníkům pomoci v tom, že si rozšíří svůj život o to, co je někde na pozadí, co jim v běžném životě nemůže nějakým způsobem vstupovat do vědomí, tak o to si tady rozšíří svoje portfolio znalostí a zkušeností a můžou si potom to, co tady získají, tak přinést do toho svého života a začlenit si to tam, kde to je potřeba. Holotropní dýchání může hlavně pomoci člověku v tom smyslu poznání sama sebe a způsobu, jakým reaguje na ten vnější svět. Jo? A to může být velice užitečný pro napravení, vylepšení a pěstování mezilidských vztahů. Jo? Že nejsme vydaný těm impulzivním reakcím a můžeme s takovým plným prožitkem reagovat přirozeně a nekonfrontačně a tak. Jo, že nám to určitě vylepší život. A to je jedna stránka věci. A druhá stránka věci, že nás to může, ta zkušenost, kterou tady při tom dýchání získáme, tak může nám pomoct v vyrovnávání se s různými traumatickými zkušenostmi, které v sobě neseme. A ty zkušenosti se můžou rozpouštět. Člověk by na holotropní dýchání měl přijet tehdy, nebo proto, pokud cítí, že ten jeho život už zůstává na mrtvém bodě a neví si s ním rady ani pomocí psychoterapie nebo pomocí jakýchkoliv jiných metod, meditací nebo čehokoliv jiného a chtěl by se na ten svůj život podívat z jiného úhlu jinak. Holotropní dýchání není potom určeno pro lidi, kteří dosáhli staršího věku a mají buď hodně vysoký krevní tlak, anebo prodělali cévní mozkovou příhodu. Tou další skupinou by byli lidé, kteří mají problémy se srdíčkem. Prodělali třeba infarkt. Je to kvůli tomu, že během toho procesu holotropního dýchání jsou střídány epizody toho prohloubeného, zrychleného dechu s tím, kdy se dýchá poněkud míň. A ve chvíli, kdy pro mladého, zdravého člověka trochu nižší množství kyslíku v krvi anebo nižší průtok krve skrze některé cévy není nebezpečný, tak u těch z nás, kteří už v tom normálním klidovém stavu mají to prokrvení, ať už je to mozek nebo srdce na hraniční úrovni, by to nemuselo být bezpečné.
takže to je jedna skupina. Pak by neměli dýchat lidi, kteří nemají zaléčený vysoký nitrooční tlak, a pak by neměli dýchat epileptici. Jo, protože zrychlené a prohloubené dýchání může způsobit spuštění toho epileptického záchvatu. A další kontraindikace je pokročilé stádium gravidity a stavy po velkých operacích anebo úrazech v období tak měsíc, 2 měsíce po tom úraze nebo po té operaci. To jsou ty fyzické kontraindikace. Z těch psychických, tak holotropní dýchání není problém u pacientů nebo u lidí, kteří jsou v nějaké psychoterapii. To je běžná záležitost nyní, akorát vzhledem k tomu, že ta psychoterapie jako taková je běh na dlouhou trať, tak psychoterapeut, který pracuje s těmi jednotlivci, by měl být s tím, že se chtějí ty lidé holotropního dýchání zúčastnit, měl by s tím být seznámen, aby to zapadalo co do celého toho konceptu té dlouhodobé péče. Někdy se dokonce stane, že psychoterapeut, který nemá ve svém repertoáru nebo v tom svém portfoliu holotropní dýchání v určité dobu stagnace jeho většinové psychoterapie, doporučí svýmu klientovi, aby se zúčastnil holotropního dýchání pro takové oživení toho celkového procesu. Trošku jiná kapitola je potom, když je někdo v psychiatrické péči, je pod psychiatrickou medikací anebo byl přímo hospitalizovaný v minulosti na psychiatrii. Tam vzhledem k tomu, že pokud člověk užívá psychofarmaka, tak ta psychofarmaka mu pomáhají s adaptací toho jednotlivce na tu pro něj každodenní zátěž, jo? Aby byl na ní adaptovaný, aby dokázal technicky řečeno normálně fungovat. A mnohé z těch psychofarmák, hlavně z těch starších typů, dávají jakousi takovou emoční deku na to, jak se ty pacienti prožívají. A potom vlastně vzhledem k tomu, že to holotropní dýchání, že při holotropním dýchání může docházet k evokaci toho podvědomého materiálu, tak by ty dva procesy šly proti sobě. Ale známe situace, kdy pacienti, kteří jsou pod dlouhodobou psychiatrickou medikací nebo berou psychofarmaka, tak jejich psychiatr, lékař jim doporučí, anebo nemá námitky proti tomu, aby se holotropního dýchání zúčastnili. Teď zrovna nedávno jsme takovou klientku tady měli. Účastník kurzu by nemusí mít žádné předchozí zkušenosti ani s dýcháním, ani s jiným způsobem vstupování do změněného stavu vědomí. Je to naprosto otevřená záležitost. Úplně nejlepší je vstupovat do toho procesu holotropního dýchání s pocitem jakéhosi novice. Buď přirozeně, že s tím člověk nemá žádné zkušenosti, anebo i když na tomto poli nějaké zkušenosti má, tak aby se od toho jakoby oprostil. Protože každý ten proces je individuální, jak v tom čase, tak v tom prostoru. A vždycky to závisí od toho, jaká skupina se sejde, v jakém momentálním rozpoložení je ten, který přijíždí, a také na tom, jaký energetický náboj se v té skupině vytvoří. Já bych ten seminář nenazval kurzem, protože tady lidi nic neučíme, ale umožňujeme jim získat tu zkušenost sama sebe v takové úrovni, s kterou se normálně v životě nemůžou setkat, protože jsme zatížení celým tím tlakem toho vnějšího světa, že jo? Ale tady je příležitost prožívat sám sebe autenticky bez těch vnějších tlaků. Součástí holotropního dýchání je více složek.
Jo. Jednak je to samozřejmě ten prohloubený, zrychlený dech, na který je zaměřena naše pozornost, a to v té chvíli a hlavně na tom začátku toho procesu, do té doby, než ten dýchající je překvapen, co se s ním na nějaké úrovni začíná dít, než se dostává do toho rozšířeného stavu vědomí. A potom buď může dýchat prohloubeně a zrychleně dál, to je jedna možnost, anebo se naplně věnovat tomu, co prožívá, protože holotropní dýchání je z našeho pohledu hlavně sebezkušenostní, poznávací metoda, spíš než je jako ortodoxně terapeutická. A tak věnuje náležitou nebo plnou pozornost tomu, co mu přichází do toho vědomí. A to doporučení je takové, aby tomu věnoval svoji plnou pozornost, aby to vnímal, aby to prožíval, a pokud je to dostatečně silné, jakože většinou bývá, tak aby to na nějaké úrovni vyjádřil. A to už jakkoliv pohybem, jakoukoliv fyzickou akcí, jakoukoliv produkcí emoční, ať už je to pláč, smích, a někdy to bývá dokonce taková mixtura všech těchto věcí najednou. A to buď spontánně, anebo ve chvíli, kdy ten proces jakoby stagnuje, tak my jsme schopní, anebo ty klienti je jim doporučováno požádat si o pomoc ve formě buď, jako by se řeklo, morální podpory, anebo fyzického bodyworku. To je další součást toho dýchání. Takže dýchání, bodywork během toho procesu, celý ten proces, který trvá 2,5 až 3 hodiny, je doprovázen hudbou, co nejlépe reprodukovanou, v dostatečné intenzitě a hlavně kvalitě. Ten proces je buď dostatečně silný sám o sobě, anebo pokud není, jsme schopni do něj vstoupit a zesídlit ho tím podporujícím bodyworkem, který buď bývá, jak jsem říkal, buď ten aktivnější s využitím fyzické síly, anebo naopak podporující, konejšivý, tak aby člověk dostal to, co v tu danou chvíli potřebuje. Další součástí holotropního dýchání je potom na konci toho procesu stvárnění svých jednotlivých prožitků, představ, anebo té nálady, v které se ten dýchající nalézá, stvární do takového obrázku arteterapeutického, ale zase bez žádných doporučení ve formě jakési mandaly. A tou poslední částí je takzvaný sharing, při kterém se sdílí ty jednotlivé prožitky. To je volitelné, co je víceméně povinné, je sdělit, jak ten dýchající se následně po tom procesu dokončeném cítí. K nám na Nesměň bych určitě lidi pozval, doporučil bych to, protože jsme takový tým, který je dlouhodobě sehraný, známe se všichni svoji historii, byli jsme společně v tom výcviku Stanislava Grofa a navíc to prostředí je hodně podporující pro ty dýchače, že jim umožňuje, aby se úplně jako odstřihli nebo oddělili od toho vnějšího světa a můžou se plně věnovat prožívání sama sebe a těm zkušenostem, které tady vlastně potkávají během toho víkendu. Lektorský tým na Nesměni se tvoří už nějakou dobu a posledních třeba 5-6 let se ta naše práce prohlubuje a je čím dál tím zajímavější, jak pro účastníky, tak i pro nás. A Nesměň je výjimečná sama o sobě, tím, že už má velmi dlouhou tradici toho, jak sem lidi jezdí, jakým způsobem vznikla. A to prostředí té Nesměně samo o sobě, když sem člověk přijede, tak už ten jeho proces začíná. A tím, jak tady pobývá nějakou dobu, jestli je to holotropní dýchání jednoduchý nebo dvojitý, tak podle toho se dostává do nějaké hloubky sám sebe a tuhle zkušenost si potom odnáší k sobě domů, do svého běžného života a v tom životě potom žije jako bohatší život. Podle toho, co říkají ti, kteří se k nám vracejí,
tak se nám daří na nesměně vytvořit bezpečné a důvěryhodné prostředí. Jo, to je pro nás jako takovou nepodkročitelnou minimalitou. Jako, jo. A ukazuje se, že právě za tímhletím prostředím, za tím pocitem té bezmezné důvěry v to, co se bude dít, a za pocitem toho bezpečí sem ty klienti přijíždějí. Jo. Nejen kvůli dýchání jako takovému, ale také kvůli tomu, že se potkají s podobně laděnými lidmi. A za tím darem toho, že z nesourodé skupiny na začátku toho setkání, při tom pátečním nebo čtvrtečním nebo středečním, když jsou to delší pobyty večeru, se najednou stane velmi technicky řečeno koherentní, lidskou mluvou řečeno taková až rodinná skupina, kdy nemají ty jednotliví účastníci žádné zábrany mluvit o svých nejvnitřnějších, nejintimnějších záležitostech, problémech, zkušenostech, eventuálně traumatech. Nesměň má svoji jemnou ženskou energii, která je přijímající, otevřená vůči světu, a každý, kdo sem přijede, tak když se sem vrací, má pocit domova. Úplně na tom začátku, když já jsem se potkal s Ludmilou Chrášťanskou, tak jsme ještě o žádném dýchání nejdřív vůbec nevěděli, a pak jsme se dozvěděli o tom, že něco takového existuje, a začali jsme dýchat třeba s maminkou Stanislava Grofa, který to holotropní dýchání, celý ty principy koncipoval. A pak po roce 1989, když se Stanislav Grof vrátil na čas do republiky a měl tady nějaké přednášky, tak se vytvořila první skupina, výcviková skupina facilitátorů, kam jsme měli to štěstí, že jsme se dostali s Ludmilou, s Janem Šilarem, s Michalem Mančurou, a vstoupili jsme do toho výcviku, kde jsme samozřejmě pokračovali, protože to je sebezkušenostní metoda v tom svém dýchání, a současně jsme vstřebávali tu nutnou teorii. Přijížděli sem v té době za námi různí lektoři z různých částí světa, a pro mě to znamenalo, že po 2 letech jsme společně s Janem Šilarem a s Ludmilou se zúčastnili takzvaného certifikačního modulu, kde jsme prošli během 14 dnů prošli celým tím výcvikem jakoby znova, tou teorií, a dostali povolení pod hlavičkou holotropní dýchání ty následné kurzy organizovat. No a od té doby, to je od roku 1992, vlastně jednou za měsíc nebo jednou za 2 měsíce organizujeme setkání podobně smíšejících lidí s holotropním dýcháním. Práce ve 3 v tom lektorském týmu má teda pro mě má ten význam, že je tam mužská i ženská energie zastoupená, a ta mužská energie je zastoupená 2 druhama mužů, že každý z těch mužů je osobnostně trošku jiný, a já to tam doplňuji ženskou energií, takže když pracujeme společně, tak vlastně ta práce probíhá v nějakém druhu synergie, nějakém druhu propojení. A tím, jak jsme každý trošku jiný a každý máme za sebou jiné zkušenosti, každý máme jiný rodinný zázemí, tak se můžeme doplňovat. Můžeme spolupracovat, anebo každý z nás může zahrnovat nějakou určitou část té práce, kterou děláme. Já jsem tam jako za ženu a považuji svoji práci za vytváření nějakého jako pole energie, ve kterém je možné, aby to probíhalo.
a pak jsou tam ti dva muži, kteří hlavně vykonávají nebo konají tu práci, která je víc jako mužská, která je aktivnější. Ta moje úloha, tu svoji úlohu spatřuji jako pasivní a tu mužskou úlohu jako aktivní. A když to dáme dohromady, tak to může fungovat. Na určitý počet dýchajících je třeba, aby tam byl vždycky ten, který se o ně stará. To je jedna věc. A druhá věc je, že součástí toho týmu jsme jak muži, tak žena, protože ti dýchající se dostávají do takových situací, že potřebují specifickou péči. Buď mužskou sílu, podporu, pevnost, anebo naopak jemnost, ženské obětí a tak dále. Dostávají se ti, kteří dýchají do opravdu někdy velmi hlubokých stavů, kdy jsou konfrontováni buď ze stavy jakési blaženosti, ale také naopak, protože řada z nás si neseme z různých částí své historie, ať už této nebo těch předchozích, v sobě traumata, kolikrát hluboko uložená, která můžou vyplouvat z našeho podvědomí, z kterého nás víceméně dnes a denně ovlivňují blíže k vědomí. Mají potom šanci, nebo my máme šanci, nebo dýchající mají šanci tou konfrontací v tom stavu toho rozšířeného vědomí je na nějaké fázi si znovu emočně prožít a do určité míry jakoby korigovat to trauma, tu svoji negativní emoční zkušenost. A v těchto fázích potřebuju i to bezpečné prostředí, ale taky ten kolikrát velmi důležitý lidský dotek. Ať už v té pevné síle, anebo v tom mateřském obětí. Moji vlastní životní cestu holotropní dýchání ovlivnilo zaprvé tím, že z toho sportovního prostředí, v kterým jsem tak jako žil v těch dobách, kdy jsem to potkal, tak jsem se dostal úplně mezi jinou sortu lidí, do takového jiného myšlenkového prostoru, který mi úžasně rozšířil prostě ten můj mentální svět v tom smyslu setkání s dalšími lidmi a myšlenkami a vůbec jako komunikace s lidmi. No. To je jedna věc. A za druhý ty zkušenosti, které mi to přineslo, úplně převrátily ten můj způsob vnímání sebe i těch, s kterými se setkávám. Jo. A to mě tak inspirovalo opravdu, že jsem vůbec neváhal, když jsem dostal příležitost vstoupit do toho výcviku. No a tam to, nejdřív jsem absolvoval několik dýchání, že jo, a pak v tom výcviku to nabralo opravdu grády, že jsem pak pochopil, že to je to nejlepší, co jsem mohl udělat. Jako. Holotropní dýchání ovlivnilo moji životní cestu tak, že po tom holotropním dýchání jsem zjistila, kde všude v těle mám usazený emoce. Nespracovaný a vlastně který mi brání jako v plnosti života. Takže mě to holotropní dýchání dalo takový jako hodně otevření se do světa. Já jsem jako hodně introvertní člověk a dalo mi vlastně možnost jako líp komunikovat s tím vnějším světem. Ještě kromě toho mi holotropní dýchání dalo i tu možnost vlastně se ho účastnit z té druhé strany. A to je pro mě úplně stejně obohacující, jako být tím účastníkem. Jo, že i když jsem byla třeba v roli sitra, tak jsem si to holotropní dýchání užila víc, než když jsem byla v roli dýchajícího. A tady je to vlastně podobný při té práci, že já jsem účastníkem vlastně toho pole a jsem v něm nějakým způsobem zapojená a je to pro mě hodně obohacující.